Pozdrav Jana Huse. Počkejte, jdu, že mrtvej, ne? Půlka počkej, já jsem to celý vypil? Já to celý exnul? Počkej, já nevím. To byl prank! Teď se si štípnul. Já nevím, já se čeho se dotknu taky. Dám si pivo a jdu chcípnout. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Já to kámo, já to čustě, já to miluju vás. Utopím, nebo se neutopím. Tady ten velice nenápadný item, takzvaně, velice nenápadný item. Co nenapadne Bejra? Co to je? Nekecej, že to odpadne máš někdo jako do vody. Zdrej, vole! Já vás neudělám! Zdrejte, boys! Zdrejte! Budu podát, vole! Yeah! Dostanu nás, vole! Budu podát! Zdrejte! Ahoj opate, zrovna mluvím o tom, jak mi dělají AI nahý videa, jak někomu kouřím. Dobrý, co? Zrovna nejlepší část, ty vole. Počkej, ty taky streamuješ, ne? Počkej, a co? Ty jsi korovnej k***, doufám, že chcípneš! Já zas v Minecraftu chcípneš! Zbytečná existence! Ty mi chcípneš, to nikomu nevadí! Ani jeho rodičům! O můj bože! To když to říkáte, chat? To je ono, ty vole. Mám to v očích! Budu podát. Pane ručník. Co děláš? Úplně! Kámo, určitě ten věc na pále, ale fakt úplně jako. Kámo, ty bys věděl, co máš za vlasy, to se nedá odstřít. A třeba nevypadá tak sexy, protože neumím kámo neudělal se ten obličej jako on, že jo? Kdybych třeba udělal já tohle. Kámo si pustit song do toho. Tak co? Friendzone! Možná, já si jdu připnout záda, schválně si to uslyšíte, jo? Moment. Asi to nebylo ono. Slyšeli jste to, nebo ne? Záda. Jakože mi vadí jako občas malý věci. Vadí mu malý věci? Tak to by vadilo moje... Fůr. Oh, ježmarja, pardon. Ježmarja, doufám, že to neuvidí tvůj player. Nebo tvůj frajerka. Moment. Takže. Vidíš ten chat? Dobrý. Pozdrav Jana Huse. Počkejte, jdu, že mrtvej, ne? Počkej, ten měl svátek dneska? No nic, pane bože, ty už 600 let je mrtvej, co ti? To už je docela dlouhá doba. Jak já jsem... Ty jsi idiot. A s tímhle já musím žít, jo? Vidíte to? Pucete mi pupek ženy. Život Ceza, život Ceza. Aha. Takže Terko, uděláme si tě na zoubeček. Kočičko, kolik tě? 14. Nemlí to prostě jako mi s***tý! Budu podat, to byla ráda, ty mě vypadly brýle z toho uhni ta bomba zase na...
A few moments later. Máš vůbec představu, co je to za kravádo? Nám se tam hejbal lustr, ty hovado, co tady děláš? Já jsem se tam domluvil, já teďka pevně. Ty si kde podívat, to nedělám na schvál. Se nám klepou lustry, to není možný, co děláš? Každý den furt mláčíš dveřma, nebo já nevím, co tady děláš. Uvědom si, že tu nejsi sám, ty vole. Bacha, ty opatrně. Ta vodka je otevřená. Počkej, musíme ho dát na jízdu, kámo. A on zapluje půjde, počkej. Já jsem chytrý. Pane, já vím, že tady jste, když odejdete, tak nezavolám policii. Teď nebudu koukat, můžete utéct. Jste vymýšlí. Kámo, to je nejlepší díl, co jsem mu mohl dát, a 5 sekund. Jinak ho vysypu to. Já nejsem doma sám, já tady mám tátu. Táto? Ne, na mě ruši, já to přetrhnu. Synu, podej mi průkovnici. Pane, odejděte rychle, nebo vás zabije, prosím, odejděte. 10 seconds later. Nic horšího než já tady být nemůže. A bohužel vás musím dopředu varovat, že jakmile váš dodavatel zjistí, že došlo k manipulaci, tak obvykle okamžitě odpojí elektrickou energii. Ale nějakým způsobem tohle je totální levárna. Já tady o ničem nevím, nikomu. Já tady tohle je nově totální levárna, absolutní, je to pro mě skvost a ukončuji s váma spolupráci, nesnažte se mě nějakým způsobem kontaktovat. A rovnou to odešlo. Jinak nemůžete... Ne, prosím, mě neodešujte nic, já prosím, já si omlouvám, já už to neudělám. Přijďte? Já už to neudělám, prosím. Že na to někdo nepřijde, co? Ne, prosím, já už to neudělám, prosím, nenalažujte mě, prosím, nenalažujte mě. Halo? Čeho myslíte, že by pak dodavatelé elektřiny a jak subdodavatelé a další žili? A vy se nějak smějete, vám tady přijde něco vtipného, jo, mi to teda absolutně nepřijde vtipný. Ukonči stream a užij si, šéfe. Beri do Ústí, jsi z Prahy? Bydlíš v Praze? Můžu u tebe spát? Nekecejte, je to doma, chlapi! Gól! Gól! Maxwin! Streamuji nejvíce hodin z celého CZSK Twitche. Amo, zlidi se! Pardon, ty vole! To mám malem se fasoval. WTF? No, tam jste golu! Pořádačky! Pořádačky, kostel! Ninja! Je to možný, kurva. Je to nesralo, já vím, že prostě se tím koupem mi prostě nějaký film posmět, tady dělá. Táto, pojď se kouknout. Jo, Níčo, ti dám týr, jsi seba vráško. Káme prostě. Bych viděl, že to je nějaký normální muž, prostě nějaký gentleman, který dělá. Poradičko, nějaký kill, jako třeba já, že jo, ale ne prostě.